Tak, dobrý den, vážení přátelé. Jsem v Praze na jednom místě, v jedné galerii. A dobře si přečtěte, na co teďka mířím mobilem. Za chvíli tyhle ty dva nápisy budou trošičku poupraveny. Takže cituji. Jsem český srab, který čuměl, když nakládali žildy, hajloval náckům, mával koumoušům a pak chtěl jistotu desetinásobku. Tohle to, a tady je to v anglickém jazyce, a prosím pěkně, tohle ta galerie se chlubí tím, že za loňský rok tudy prošlo 100 000 návštěvníků. Takže tohle to si přečetli, ať už v tom anglickém jazyce, nebo i návštěvníci z České republiky, cirka 100 000krát. To podbal, nebo já nevím, jak se to čte, tak to jsou tři šmejdi, jak si říkají, umělecká skupina, jo? Takže, a tohle z toho už je trošičku známější, tady tahle skupinka, těchhle z těch parazitů a šmejdů, kteří žijou jenom z prostředků od nás, od všech lidí, a dokáže si tady tohle to napsat. Já s tím zásadně nesouhlasím, protože je spousta důkazů o tom, že naši lidé, Čechoslováci, naopak se snažili pomáhat Židům. Ty statisíce a statisíce lidí, kteří po České republice takzvaně hajlovali Hitlerovi, když přijížděl v 39. obsadit naše Československo, tak to nebyli Češi, Moravané a Slezané, ale v této zemi žilo 3,5 milionu Němců. Jo? Takže ten, kdo tady napsal, je naprostý stupidní hovado, který vůbec netuší, o čem tady píše. Jo? Tady tohle z toho mne hluboce uráží. Hluboce mě to uráží a já jsem se rozhodl, že to takhle nenechám, že to tady nebude. Takže za chviličku malinký, teďka ta kamera nebude úplně perfektní, uvidíte následnou akci, co tady provedeme. Jo? Takže chvíličku vydržte. Bude to trvat ještě tak, já nevím, 5 minut. A nezlobte se, že neuvidíte tentokrát obličeje. Takže je možný, ale půjdeme na to místo s takovýma proprietama. Jo, abyste to chápali, tak prostě já nechci, aby byli vidět ty lidi, co to se mnou udělají, ale prostě jenom čistě, jenom já, jinak nikdo. Jo, já jsem organizátor, já to vyvedu, já to provedu. Tak, teďka to bude takový hloupý všecko, takže musíte vydržet chvíličku. Ta kamera nebude ideální, protože my se na to musíme připravit. Tak a já teďka předám, a aby bylo vidět, co vlastně budeme dělat. Pane Černohorský. Neperte se, nechte ho bej. Zavolejte si policajty. No, tak je zavolejte. Až tady nebudete mít takovýhle nesmysly. Pusto. Zavolej policajty. Zavolej policajty. Nemáte nárok to dělat. Tak zavolej policii, ty se s náma neper. Nechte jich.
Co do něj boucháš? Ty mě co boucháš? Zavolej policii! Pojď pryč sem. Zavolej policii! Nenatočíte to. Pusto! Nenatočíte to! Chci vidět, co tam je napsáno. Pojď pryč. Nikdo není nácek. Já nejsem nácek. Co? A tam je to napsaný. Co tady nácekou je? Že jsem srab. Nech tady. Nech ho bejt. Nech mi bejt. Ty pojď. Ho nech bejt. Hele, pojďte pryč, pojď. Nejdu nikam pryč. Pojď pryč. Zavolej policii. Už voláme, jo? Můžeš. Tohle je nácek. Vy tady píšete, že Češi jsou že jsou Češi sraby. Kde? Tam je to napsané nahoře. No, už to nemůžu přečíst. No, tak vidíš. Už to nevím. Pane Válko, to se děje nějaké blado, prostě. Ale tě zavolejte. To jste si udělali sami, tenhle bordel, ale. Klid. Protože do nás trkáte. Já do vás trkám? Ano. Tyhle kluci tady ho mlátili, Jirku. Ale mlátil, máme to natočený, no, tak. No, ale surově, ale surově. Máte tady. Tohle si umejeme. Ne, je to veřejná budova. Počkat, dej tu pazuru pryč, nešahej na mě. Šahej na mě taky. Já chci pryč, pustíte mi pryč. Nešahej na mě. No, tak já chci projít. Vždyť je to veřejný, ne? Není, je to soukromý pozemek. Právě jste. A když jsem chodil lidi? Jste na soukromý pozemek. Je to veřejný. Nikdo nechoďte, voláme policajty. Tadyhle mladý mlátíte nás a... Vem si to. Tak. Takže vážení přátelé, tak věcička je dokonána. Já si teďka počkám na hlídku policie České republiky a zase podám nějaké to oznáme. Já si tak poschopte, to je moje akce, já jsem tohle z ona za nic nemůže, já jsem si to organizoval. Jak to? Spolupachatel? Není. Já jsem si to sem všechno donesl. To je jedno, já jsem ten. Takže teďkom nám tady tahle banda havlistů brání takzvaně, ne mě, ale kamarádce, která mi s tím pomohla. Odchodu. Proč jsem to udělal? Udělal jsem to z jednoho prostého důvodu. A to je to, co jsem řekl na začátku. Je spousta vlastenců, je spousta Čechoslováků, kteří bojovali proti nacismu, bojovali proti komunismu, byli za to vězněni, byli za to týráni, ztratili rodiny, rodinné příslušníky ve vězeních, v kriminálech, v těžkých žalářích. A tady nějaká banda třech stupidních šmejdů prostě si napsali, že vlastně všichni Češi jsou sraby, jsou zbabělci, mávali. Ale vy jste český srab? Jste český srab? Jste český srab? Vy jste má... Já jsem nežil v roce 1945. Jasný? Vy jste mával židům, teda vy jste mával nacistům? Dívejte se. Tady vůbec se o tom nebudeme bavit, prostě je to tak, jak jste to tam napsali. Vy jste pojmenovali, tato galerie, ta skupina Podebal, pojmenovala všechny ty šmejdy, co tady opravdu žili, celý národ. Celý národ. Ne, to nebyli Češi. Jsem český srab. To není tam, pravda. A vy neumíte česky, když říká, jsem český, tak je to jednotný číslo. Ne, mě to ne... Ale dobře, a kdo, o kom to je?
Mluvím o sobě, autor, říká, jsem český srab. Takže vy jste ten autor a vy o sobě mluvíte, že jste český srab. Autor píše. A jak to vědí těch 100 000 návštěvníků, kteří sem přijdou a tohle si přečtel? Jsem český srab. No tak teď už to tam není. No, no, to taky se bude muset tak zaplatit, to ještě bude... Ale to je mě celkem jedno. Dívejte se, já to chci dohnat k soudu, víte, proč to chci dohnat k soudu? To tam bylo, to si neděl, netrapte. Ne, já vám řeknu... Autorově 40. To se vůbec netrapte. Tak to neodložej, protože jestliže tady jsou takový hajzlové, jako ta skupina, jak se to jmenuje, jak se ta skupina jmenuje... Z toho ven, nebo já? Podebal. Kteří, no Podebal, to jsou další takový parchanti. Takže z toho ven, co sundalo prezidentskou standartu, rozstříhalo je, poslalo po republice, dostali za to podmínku. Mně je to jedno, jestli za tohle dostanu podmínku. Protože já nenechám plivat ani po nikom z českého národa. Protože to nejsou jenom Češi tady. My jsme v České republice a jsme Češi, Moravané a Slezané, pane. A všichni byli součástí Československa. A dneska všichni, celá ta politická scéna, média nedělají nic jiného, než tady vykládají, jak jsme Češi, jak jsme Česko. Tohle, ať už je to napsané v jakémkoliv čísle, hovořilo o tom, že tenhle ten národ jsou sraby, protože mávali Židům, kteří byli odvázeni do koncentráku. Ano, to se stalo. Ale tady je spousta lidí, kteří bojovali proti nacismu, kteří pomáhali Židům a tohle to prostě není možný. Víte, já jsem na to nepřišel. Na to přišla jedna paní, která jsem, a její přes 65 minimálně, a ta z toho byla na prášky. No jasně. Takže jí se to dotklo, jí to urážilo. Takže nejenom mě. Podat žalobu? Ale prosím vás, soukromé pozemek, je to úplně jedno. Tohle to je veřejná přístupná budova, tečka. Soukromý pozemek, nesoukromý pozemek. Co říkáte, když to je blbost, tak je to blbost. Prostě. To neznamená, že když nerozumíte právním předpisům, tohle to provozuje soukromý. Ale dobře, v pořádku, ale je ta veřejnost, pro veřejnost, je to pro veřejnost. Chlubili jste se, že vaši galerii navštívilo 100 000 lidí, výbor, no ještě víc. A tohle je pro mě prostě nepřípustný, tečka. Je to, tohle je vaše krédo? Tak jestli je to vaše krédo, tak si to pište na hajzlu. Ale ne na veřejném přístupném místě, tečka. Hlavně se nevzdělávat vzájemně, to nemusíme, nemáme na to. Na co? Na vzájemný vzdělávání. Představte si, že spousta lidí se dovzdělává. Jo, představte si. A kdyby se nedovzdělávali, tak jim tohle je všechno jedno. Když tady bude 100 000 lidí, včetně všech lidí z odboje, všichni lidi, to jsou kamarádi, jsou známí. Jo, to je možný, ano. Když tyhle ty lidi chápali, o čem to je. Pokud fandijou takovým lidem, jako je Havel, tak věřím tomu, že to chápali. Ano, protože tohle je přesně tak, to je modelová situace do toho Havela. Já, ano, dobrý den. Tady máme návštěvníka, který... Tak počkejte, já to stopnu. Tak to puste. Rozumíte tomu? Počkejte, nebude, ne, vy mě nemůžete tady, ale já vám říkám, že teď, pokud to budete ohrožovat mě, tak... Jo, já vás neohrožuji. Je to puste. Já jsem to chytil z důvodu, abyste mě tím nepraštěl. No já to říkám, že to tohle můžu vzít teda. Vidíte to teda? Počkejte. Tak, nashledanou, přátelé.